Lenko, máme dobrou náladu. Já tady napíšu jenom... Jo, ahoj Pavle, byste... Ahoj, ahoj Lenko, napíšu tady jenom LN. Víc tam psát nebudu. Jsou to lidové noviny, které zanikly. Já jsem v nich dělal několik let, v 90. letech. Já se v nich letech... jenom ti do toho vstoupím. Já jsem, já jsem je zavírala jejich dobrou éru v roce 2013 ne, při nástupu an, Andreje Babiše. Ne, dobrá éra byla dva, 1994 Já jsem řekla, já jsem 7, Když jsem tam dělal je. s Bohoušem Pečínkou, který se vrátil do Reflexu, já jsem pak odešel někam jinam, ale ty, já a Bohuš jsme byli jediný novináři, kteří kdy pracovali v lidových novinách, kterým nenapsali nekrolog. Všimla jsi z toho? Ne, všichni se jsem k tomu žádný vyjádřili. nečetla. Všichni se vyjádřili k zániku lidových novin. Kromě čtenářů. Žádný čtenář neklíče. To je mimochodem dobrý point. No. Čtenářům to nechybí, těm, co to žili, to chybí. Ten nostalgismus je, je fascinující. Jako. Bohužel ne, taky nenapsal žádný nekroman. Ne, ne, ne. Já se teď ptám, co bude dělat těch pár novinářů, kteří ještě v Lidových novinách zbyli, kteří tam byli celý léta a jsou třeba ve věku 50 až 60 let. Je, teď je velká panika. Já doufám, do... že tam jako byli, byli novináři všeho možného věku a část samozřejmě, no, těm... protože Lidovky CZ budou vycházet dál. Eh, Jasně, CZ. No a slavný. slavný eh, m, ne, já, moje já, otázka je, ty mladší ty si asi najdou práci, ale vím, si, že. Proč, velká, by, proč by ty starší si nemohli no najít je práci? Velká panika, já to vím, nik nebudu jmenovat. Neměla by měla jenom, měla být panika, Pavle, žijeme, jsi... eh, žijeme v éře, kdy není problém najít práci. Ale kdy jen... je problém najít lidi? Sama to teď jako zažívám, když do nějakého nového projektu hledám lidi. Je to strašný. Šikovný lidi najít je strašný. Strašně těžký. Tady jsou v Beskidech dva nikde, ale. Jo, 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 jo úplně tak na špičkovou ekonomickou. Budoucnost novinaři. novinařiny a novinářů lidových novin. Najdou si práci. Ti šikovní, kdo mají co nabídnout? Ano, určitě. Já myslím, že každý si dneska najde práci. Prosím Je. tě, jak se jmenuje ten francouz, který teď napsal v Marianne francouzské, že největší zárukou nezávislosti médií je, když si ty média na sebe viděla? ten člověk se jmenuje Denis Olivien a je to člověk, který pro Daniela Křetinského zpravuje ta jeho francouzská média. A je to důležitá postava e, pařížské společnosti. To je, myslím, že e, lidovým novinám a všem dalším. Je to třeba říct mimochodem, e, vydavatel Echa Marek Španěl to teďka řekl vlastně úplně stejně v textu, který je info otisklo. E, že, že, prostě to je jediná cesta, že ty média si na sebe musí vydělat. No ale většina českých médií si na sebe neviděla. Musí si na sebe vydělat. Musí se sebe... vydělat buď předplatným, nebo inzercí. No a no, jak jen... se vysvětluješ tím, že třeba na Slovensku většina těch webových médií je placená. Německý média mají placený obsah. I polský, rumunský. Britský. Všechny důležitý. britský denníky, francouzský denníky jsou všechy. A jsou Češi něčím že nehodlají platit za obsah? Ale hele, i, i, v Čechách je... E, já jsem pracovala dlouho v týdeníku Echo, který žilo jen z placeného obsahu jako v zásadě největší část příjmu šla z placených věcí. Češi si postupně budou zvykat, že se za to platí. A vysvětluji si to ještě jednou věcí. U nás to nejsilnější médium placené není a nikdy nebude. Nikde jinde nemají seznam CZ, který je naprosto dominantní na tom trhu. To je 5 milionů, se, když dohromady dám seznam zprávy a novinky asi 5,5 milionů. Tohle nikde jinde nemají. Tuhle sílu, která se. Čím, čím se to stalo, že u nás je seznam? A... Myslíš, Ivo... no, taky, že se někde objevil Ivo Lukačevič? Teď se mě, proč se někde objevil Elon Musk? Říkal Protože mi jeden, je to Ivo Říkal mi jeden známý, který dělal v coca cole že v každé zemi na světě je buď Coca-Cola nebo Pepsi-Cola. No. Ale jenom na Slovensku v Čechách se do toho vmezeřuje ta Kofola. O, o, A to je podobná osobnosti v dějinách. paralela se seznam... eh, Hele, to nemá vlastně nikdo. Eh, seznam ještě ve chvíli, kdy vlastně fungoval hlavně jako vyhledávač, byl takový fenomén, že všude, já jsem se dívala na ty grafy, že všude dominoval Google a u nás dominovala jako seznam. O tom se učilo na francouzských a anglických business školách. Prostě se tady takový projekt objevil, stejně jako najdeš, někdo vymyslel Paypal, někdo vymyslel Facebook, někdo vymyslel Twitter, a vydělali se na tom obrovské peníze, tak u nás to je opravdu technologický fenomén. Stejně jako Skype je estonský. Proč Skype se objevil v Estonsku? Protože asi byl někdo... Ale u nás je to dominantní hráč toho mediálního zpátky, tady... trhu, čili proto bude vždycky složitější placený obsah tady, protože seznam.cz. CZ. Ptejte se Iva Lukačeviče. Ještě zpátky tady k Volkszeitung, je Lidové noviny. Jenom když jsem pak odešel z Lidové do Mladé fronty a n, dnes, tak jsem jednou udělal v Berlíně reportáž o střetu Antify a krajních pravičáků. A byly tam barikády v Berlíně, já jsem přeskočil jednu barikádu těm levičákům. Ty mě chytli a řekli, odkaď seš? Já říkám, že jsem český novinář. A jaký jméno? A já říkám, Mladá fronta dnes. Oni i brzecung, tak jsem řekl, Junge fronte, hojte. Nej, bud, Junge fronte. Jako. Ale lidové noviny prostě teď zanikly, stabilní dlouhý deník, objevilo se velké patetické, patetický nános na všech sítích, knučilo se po zániku, kromě těch čtenářů. Ale kdo je bude následovat podle tebe? Myslíš ten deník, na který já si mám sedit? Mm -hmm. Já bych si vsadila na hospodářské noviny. Že ty zaniknou? No, já si myslím že, no, ne, já myslím, že ty denníky zaniknou všechny. E, ale m, protože jsem e, s výjimkou rudého práva téměř ve všech těch dennících pracovala, tak trochu jako znám, je, jak to funguje, jací jsou čtenáři. A já si myslím, že jako hospodářské noviny, jako tištěné e, periodikum s tím jejich extrémně nízkým nákladem dneska, e, že ekonomie to bude muset zvažovat. A myslím si, že v zásadě zaniknou všechny. ty... Všechny, bude poslední. Plus bude úplně poslední. Protože jako ta specifičnost blesku. Blesk já si vždycky vzpomínám, když jsem studovala v Londýně a pak jsem tam jezdila, když jsem viděla i ty biznismeny, jak jeli, jeli, do práce, měli ty bežové Financial Times a v tom měli vložený ten sun. To je něco takového, že na ty fotky těch celebrit se pořád jako docela rád podíváš na tom papíře. No je to něco jiného. Máme denníky a pak budou zanikat týdenníky. To si nemyslím. To, si nemyslím. to, si myslím, já myslím, že týdenník je ta nejkračší forma, která už vlastně přežije, protože ten zájem Knihy nezanikly a nezaniknou. A to, že už si čteš na papíře, ale není tam... Ty deník nežije z aktuálnosti. Deníky žili z aktuálnosti. Si tam konec konců pracoval. Věděl si, že u závěrka musíme to stihnout. Co když se jo, tohle a... stane, nestihneme to. To, že ten deník bude ráno neaktuální, to riziko bylo obrovské. Uh, deník je pase. Ten, ten, důvod těch lidových novin, toho zániku, kdy ty jsi se koupila třeba? Já, já jsem si od roku 2013, co jsem opustila Lidové noviny, jsem si nikdy žádné papírové noviny nekoupila a nečetla jsem je. To je dobrý. Nikdy. Takhle, ale protože jsem používala samozřejmě jejich články z Newtnu, když jsem potřebovala jako profesionál. Papírové noviny jsem neměla přes 10 let v ruce. Dobře, přes a teď 10 let. k té původní otázce, ty staří pardálové, kteří tam prostě zestárli společně se svými čtenáři a, a už se blíží k tomu vlastně ke konci aktivního věku, když to tak řeknu. Uh... Podle mě budou mít velký problém. Hele, ne. takhle. Eh, tam bude pokračovat a čtenář, vyšlo jim to z průzkumu. Čtenáři mají zájem číst komentáře. Takže komentář, komentátoři se přesunou, ta m, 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 příloha orientace, která byla vlajkovou lodí Lidových hmm. novin, bude pokračovat dál, jako příloha Mladé fronty. A já myslím, že těch pár big names, které tam zůstalo, za mě třeba Petráček, jo. tak Zběněk Petráček si určitě vždycky, jako to je v zásadě největší jméno nových bude... novin. Eh, konec konců, kolega Macháček, který se se tam za Andrejem Babišem vydal, tak už předtím ohlásil, že s tím nechce mít nic společného a odpouští nakonec i lidové noviny. A co bude dělat uh, další výrazná tvář, Petr Kamberský? Podle nemám tebe? tušení, nečtu, nesleduji, nevím. Žám Ale on bude šefovat zjevně tu rubliku tu orientaci. Aha, On byl šéf orientace. Tak to jo. E, pak poslední otázka. Já jsem menší než ty a ty znáš tu francouzskou kulturu velmi dobře. Měl Nikola Sarkozy, který byl stejně velký jako já, někdy nějaký problém s tím, že byl malej v té francouzské politice? Ne, ne. si nemyslím. Tak Karla Bruny mu dala jako... Karla Bruny začala nosit... Karla Bruny měla problém. Začala nosit Takže. balerinky. A zatímco jako modelka byla zvyklá se napříjmit, tak jako paní Sarkozy už se trošku jako ohýbala. Lenko, díky. Díky, Pavle. Ahoj. Ahoj. Čau.